Náplasti, antibakteriální léky a léčivé mastičky, to vše je nedílnou součástí života sester Alžbety a Zuzany Erhardových, které od narození trpí nemocí motýlých křídel. U té první dcery vlastně to bylo asi měsíc po narození se jí objevil první puchýř na palci. Ty první 3-4 roky to bylo jenom lokálně na malých částech těla. Dneska už to je taková fáze, že vlastně od poloviny a od půlky stehen dolů mají vlastně docela poměrný jakoby velký rány. Tuto nemoc dělila Alžbeta po své matce Janě, stejně tak její mladší sestra Zuzana, která má o něco mírnější projevy. Ta nemoc je dědičná, vrozená. Je způsobená tím, že jsou tam pozměněný ten genetický materiál, a které způsobují to, že vlastně ta kůže i sliznice nejsou celistvé a velmi snadno se poraní. Podle Ústavu zdravotnických informací a statistik České republiky bylo v roce 2022 hospitalizováno 41 pacientů. Právě pro takové pacienty vznikl v dětské fakultní nemocnice Brno speciální pokoj. Ten jim poskytne potřebné podmínky během hospitalizace. My jsme ten pokoj vybavili tak, aby tam těm pacientům bylo příjemně. Tomu jsme uspůsobili ten interiér, ale z takových těch technických věcí tak zásadní bylo, aby ty povrchy byly snadno omyvatelné. Velmi podstatná byla klimatizace, protože v letních měsících pacienti velmi trpí při horku, se jim stav kůže velmi zhoršuje. Rekonstrukci pokoje zajistila a financovala pacientská organizace Debra Chair. Náklady se vyšplhaly téměř na 500 000 korun. Prostisk TV, Anastasia Pimenová a Inesa Havrik.